Nazdar, holka. Teď tady přede mnou utíkáš, viď? Šup, a je pryč. Tak dneska jsem se vydal po stopách cest, které se křižujou. A tady přesně na tom místě, co stojíme, byla křižovatka několika cest. Dokonce snad pěti, co jsem koukal na mapy. Takže tadyhle celý ten kousek, co vidíme takhle před náma, tadyhle kolem toho kruhu, tady takhle vemu kolem toho ostrůvku a takhle to tady celý, to tady prohledám, tenhle ten prostředek. A první nález tu už mám. Tady nějakou svátostku. Docela pěknou. I s kroužkem. Tady z druhé strany je vyrytý číslo, tuším, že 900, že tam je. Takže jako začátek zatím dobrý. Jako další nález s IDčkem 17, tady máme jednu kuli. Je docela velká a docela těžká. Předtím jsem našel ještě rozpláclý olovo, takže jestli to byla taky kule, nevím, asi spíš jo, ale tohle aspoň v celku. Tak jsem tady u toho ostrůvku. Teď jsem kopnul něco s IDčkem 9, 8, 9. Je to teda asi nějaká mince, ale tadyhle ještě něco brumlá vedle, to jsem kopal původně a tohle bylo vedle. Musím se na to rovnou podívat. To je strašně tenunký plíšek. Myslím si, že to je část mince. Řekl bych, že to bude stříbro. Je to strašně lehoučký. Tak centimetr šířka, ale hrozně tenunký. Tenulinký úplně. Skoro na rozpadnutí. Něco tam je, já to nepřečtu to. Trošičku to jenom očistím, jenom lehonce, aby jsme si to přečetli vůbec, co tam je. Tak stříbro to podle mě je. A je tam napsáno něco Ferdy. Jestli nějaký Ferdinand nebo něco, nevím. Ale žádnou hlavu tam zatím panovníka nevidím. Se pojáme z druhé strany, tady je to Ferdy. Nevím, musím to víc očistit. A jakom je to tenoulinky, tady jsou nějaký znaky kolem dokola. Asi nějaký letopočty, nebo jak se ten panovník, ty tituly. No, uvidíme, ještě se jdu podívat tadyhle vedle, jestli tam něco je, než tak se ozvu. Začíná být zase nesnesitelný horko. Je sice dopoledne, ale už je 25 stupňů ve stínu. Tohle ta suší brázda, která tady takhle vede. Takhle celým tím dlouhým polem, tak ta mi zatím dala nejvíc, včetně toho stříbrňáku, ale zajímavý je, že ta cesta, kde se křížila, je tady, asi tak 100 metrů. Tak jako ty mapy nemusí být přesný, že jo? To se může taky lišit, to mapování. Ale je to zajímavé, že to je v jednom pruhu, a přitom tady značená cesta není to mezi cestama, ale říkám, může to být šouplý. Tady mám další nález s IDčkem, no asi 23, 24. Je to jedno krejcar, docela konečně je schopný k přečtení. Jinak to jsem zatím nacházel na jiných polích v katastrofálním stavu. A tohle vidět 1859, jestli to vidím dobře. A není špatná ani ta zadní strana. Ta fakt vypadá docela dobře. Tak na to se docela těším.
bude snad první, která půjde do sbírky. Tak, další tady máme nález. Máme tady plombu. Je docela velká a těžká. Tady má nápis Nobel. Je fakt teda hodně těžká. To je ještě něco nějaký AMKV, nebo jestli to čtu správně, ale... Docela fakt hezká. Tak jsme tady na sousedním poli, jenom jsme přelezli silnici. To máme tady pokračovala jedna z cest. Tu máme první nález. 17-18 IDčko. Takovýhle zajímavý knoflik. Nemá sice ouško, ale vypadá docela dobře. No, musel jsem se přesunout na druhou stranu silnice, protože jsem zjistil, že už tam někdo přede mnou kopal. A nezahrábával díry, pochopitelně. A tady koukám, šel taky. Tady jsou vidět stopy. A tamhle je nezahrabaná díra. Takže tady se taky někdo prošel. Ale nebyl moc důkladný, protože tady šel jenom takhle. Tadyhle jsou stopy. Tady a šel zase jinam. Takže nešel nějak cik-tak a jenom tak orientačně. A v každém případě tadyhle těsně vlastně přes jeho stopy, to jsou jeho stopy, to nejsou moje stopy, tyhle ty, tak tady vlastně vedle, kde mohl teoreticky máchat, tak jsem našel teďko hrozně bronzový knoflík. Docela pěkný. Takže aspoň něco po něm tady zbylo. Tak. Já zhruji takhle ještě rezavej. Dobrý. Tak jdu tady z tohletoho kopečka, tady na kopci měl být křížek. Tak jsem utíkal, protože začíná docela dost pršet. Tak tady běžím a najednou tak je na mě vykouk tady s IDčkem 24-25 nějaká mince. Nevím, co to je. Jestli to vůbec budu čistit, ale je to docela velký. Takhle tenký. Uvidíme, zkusím to očistit. Se podíváme, co to aspoň je. No, tak moc se mi to nepodařilo očistit, takže stejně nevím, o co jde. Tak asi to bude nějaký krejcar, prostě tří krejcar. Těžko říct, doma to ještě očistím. Jo, a tak jsem ještě zapomněl říct tomu dárečkovi, co tady šel přede mnou, tak nejenom, že nezahrabáváš díry, ale necháváš tam ještě v těch dírách bordel. Tak jsem si chtěl zkontrolovat, jestli tam po tobě něco nezbylo a vedle dír tak ležely různý alobaly a hliníky a podobně, jo? Takže si to příště ber sebou a vyhazuj to. Čau. Políčko mě prostě nechce pustit, tak jsem mokrej. A tady jsem teďko našel tady to, já bych řekl, že je to kule, která je nedodělaná, protože je to těžký jako olovo, myslím si, že to je prostě kule, akorát, že není dodělaná. Tady tenhle kus má přijít pryč. Že to nedodělali. To pěkně těžký. Jsem na stříbrném políčku luskovým. Pokračujeme v hledání, protože to pole je obrovský. Obrovský, obrovský. Tady máme další zajímavý nález. Nějaký odznak. 1917 až 1931, nevím, to tam přečtu. Kdo tady drží nějakou vlajku. Už to ani není nic. Ten mravenec mi chtěl ukradnout, ty vado. Ty lumpe. Ty lumpiku, co tady běžíš? Jsem tady z druhé čtvrtiny toho luskového pole, nebo respektive hrachového. Tady takhle pěkně v rohu vlastně ukraje. Teď se
jsem našel s IDčkem 25. Tohle to, jestli to je Kreml, nebo co to je, má to tam rudou hvězdu. Z druhé strany to je jenom prostě, to jestli to je část nějakého, jestli v opasku nebo něčeho, takhle na krajích to je prostě takhle vohlý. Takže něco takového. Tak pokračujeme na stejném poli. Tady to jsme šli minule. Jsme se dostali do horní části, kde tadyhle v tom tmavém vedla taky kdysi cesta. Mám tu první nález. Tady v té horní části. Takováhle tenonká mincička. Vůbec netuším, co to může být. Celá velká. Zkusím trošku očistit. Mělo to jde na Vanquishi jde 14, čistý zvuk. Trošku jsem to teda očistil, nevím, jestli to bude vůbec vidět. Musím trošku odálit. Ale vypadá to, že tam prosvítá stříbro. Což by bylo čtvrtá moje stříbrná mince. Ale netuším, o co jde. Vypadá to možná takhle nejpravděpodobnější, ale už to čistit nebudu, to si očistím v klidu doma, pak se na to teprve podívám. Ale kdyby to bylo stříbro, což vypadá, že by mohlo být, to tak jak prosvítá, tak by to bylo super teda. To by byl luxus. Takováhle tenoučka, ale hlavně, že je celá aspoň. Sice malinko prohlá, ale je celá. Jsem rád, že jsem ji hlavně netrefil. Tak uvidíme, co nám ještě tenhle ten kousek dá. Tadyhle potom ještě jedna taková vložka, jak tam vedou ty stromy, ty keře. Tak tam je ještě jedno mini políčko. Tam, když to stihnu, tak se tam ještě podívám. Pořád jdeme tadyhle ten kousek, zatím jsem ušel zase říct takových nějakých 30 metrů. Je tady teda hodně signálů. Mám tu další. Tady takhle takových 10 čísel pod zemí, takhle úplně na kraji té ornice, takový malá cestička. Tak tady máme nějakou mincičku s IDčkem 24, docela vysoký, teď mi spadla, je taky docela velká. Nebo spíš větší, možná nějaký krejcar. Tyve, to je tak tuhý na tom. To nejde vůbec, ta krusta je tam úplně namazaná. Je připláclá k tomu. No, zkusím to očistit, ale nevím. No, tak jsem si samozřejmě moc nepomohl. Není tam vidět vůbec nic. Ale to neznamená, že tam nic není. Ta vrstva je fakt hodně, hodně velká a slepená. Takže třeba se tam nakonec nějaký mince po očištění dočkáme. Doufám, že to nebude mrtvola. Ale nevypadá to, že by to mohla být. Tak se necháme pak překvapit. Tak pořád pokračuju. Kopu tady zatím samý hliníky. Od těch tří mincí. Tady mám další solidní nález, je to kule, takřka dokonalá, má tady ten konec, který už asi nedodělali. Ale dobrý. Hned vedle té kule jsem měl další nález. Je to plomba s trojkou. Ale z druhé strany je čistá, tady není vůbec nic. Ale jaký dobrý.
Jo, vracím se takhle zpátky. Takže jsem udělal 200 metrů tam, 200 zpátky, protože už je dost hodin. Tady s IDčkem 10, 11, skoro povrchovka, já nevím, 2, 3 cm. Tady na mě kouká kroflík, Artem Bronzák. Nemá sice ouško, ale po očištění ten bude vypadat hodně dobře. Ten vypadá pěkně. Tak. No, jsem zvědavý, kolik na těch 50 metrech ještě něco najdu. Tak pokračujeme na tom místě, kde jsme skončili minule. V té části na stejném políčku. Mám tady hnedka první nález, my se na něj podíváme s IDčkem, sice jsem to kopnul, ale je to pěkný. Pěkná čtrnáctka. Mám to už venku. Tak si vezmeme na to rozhrávačku. Jdem to omrknout. Ježišmarja. Hezky štítový knoflík. I s ouškem. Tak ten je hezký. Tak ten je parádní. Pěkný. Takový už mám tři. Podobný z této oblasti. Tenhle ten je tak středně velký. Ještě mám větší. Ale ten je pěkný. To se musí očistit. Ještě to očistíme a pojďme se na něj zblízka. Tak můžeme, nemám sice tady sebou kartáček, ale i tak trošku ze stylky stačilo. Je vidět trošku zdobení, že je tam kruh. Ty ostatní, co tam mám, tak měli třeba tady kolem toho prostředku různé kytičky. Tady to takové obyčejné kruhy, ale fakt je hezký. Moc se mi líbí. Krásný štítový kroflík. Je v hloubce 20 cm s IDčkem 24. Tady máme takovouhle třesku. Ta už je trošku zdobená. Takže to je docela dobrý. A hlavně je celá. Takže ta je dobrá. Tak se vracím k autu. Na celý téhle louce ani ťuk, když jsem tu v minulosti nějaký mince vybral, ale spíš tady při té levé části. A teď tady mám IDčko 26. Tak jsem to takhle kopnul hned ten drn. A také pěkně nahoře tady sedí mince, docela velká. Musíme se podívat, co to je. Jestli to je nějaký krejcár. Tak to trošku očistíme, se nevidím vůbec nic. Tak tomu nepomohla ani svěcená voda. Kartáček sebou nemám, ale myslím si, že ta krusta je zase tak hodně silná, jako v této části tady, že to opravdu budu muset hodně dlouho drhnout. Uvidíme. Takže přesunuli jsme se naproti na kopec, tamhle za tím, kde za těma drátama, tam jsme hledali minule. Teď jsme se přesunuli sem. Tadyhle za tím kopcem jsem našel toho, ten stříbrňák toho France. Tu korunu, respektive tadyhle. Teď zkouším tohleto pole a ještě půjdem tohleto zatím takhle tady podél toho hřbetu těch stromů a takhle tam do dálky, tam taky vedla nějaká cesta. Tady nevedlo nic. Mám tu hned signál, já jsem to teda kopnul, je to signál 24, takhle v nějaký 10 cm hloubce. Budeme se na to podívat, aspoň to dohledáme, když už to mám venku. Tady jest něco. A, už to vidíme.
Takže první mince tady z toho kopce. Bez cesty. Vidíme, co to... Opět nevidím nic, jako vždycky. Co má velká ta mince? Nebo ne velká, ale větší než koruna. Česká, myslím. Je docela silná. Ale já to počistím a ještě se na to mrknem. No, moc jsme si teda nepomohli, protože ta krusta na tom teda je fakt hodně silná. Teď mi to dokonce nejde zaostřit, už se to chytlo. Myslím si, že tady je ten maďarský znak zezadu a že to je jeden krejcar s tím nápisem, ale těžko říct. Těžko říct, jestli je to on. Tadyhle něco takhle prosvítá, je to jako jednička, možná, že tam ten krojcer je napsáno. Tak pokračujeme na políčku. Tadyhle na tom návržíčku, na tom horizontu jsem za ním našel ten jednokrejcar, teď tu mám další. Hezký signál, 23-24, tady jsem to kop a takhle na mě tady kouká mincička. Dáme se, co to, co by to mohlo být. To víš, jo, jen si pobroukej. Trošku to očistíme. Jsem to trošku očistil, se to tady zaostří. Teda doufám, že se to zaostří. V každém případě je to půl krejcar. Jestli vidím dobře. Takhle to je. Jestli tam je 1780 nebo 60. Se musí pořádně očistit. Zezadu toho moc přečtení není. Taková půlmrtvola. Třeba se z toho něco ještě vykřeše. Tak já si to tady takhle šněruju. Takhle od toho horizontíku a jdu takhle prostě na šikmo a takhle to tady beru. Mám tu další signál. Tady vidíte moje stopy. Jsem tady zatáčel, tady máme další signál, sice jsem to už kopnul, ale protože je docela vysoký, 21-22, tak se na to spolu mrknem. Jinak tady je spousta signálů 17-18, teď jsem vykopal spoustu drátů měděných, takže to je každý čtvrtý, pátý kop, je to pro něco zajímavého, ale jinak to předtím netočím, že to je ten nesmysl. Tak se pojďme podívat, co nám přinese 21-22. Jo, si pokecej. Takže někde to tady bude v té hromadě. A, no, to je taky měkoučký. Jo. Je to mincička. Je to úplně sypká ta půda. To je úplně měkoučký. Prostě nádhera. No a už to tady vidíme, jednokrejcar 1885, ten jsem tady minule našel taky. Ale ten nepůjde vyčistit, ten takový špatný, ale tenhle vypadá docela dobře. Tenhle vypadá zachovalej. I ta druhá strana nevypadá špatně. Jo, tak mám docela radost, že vypadá tak, jak vypadá. Většinou je hodně zažraný tyhle ty.